Já se taky hodu. Já jsem to chtěl vzít já. Ale když je malá, tak si asi ještě podívám. Já se taky hodu. Tam jsou vzadu. Vidíš, já se taky hodu. Já čem, ty řveš na celý les, ty, a pak, že chcete vidět Daňky. Krmení dětí, a tam nemáš... Krmení divé zvěře. A nevezmeš si to. Jo, já jsem hovnoval. Ahoj. Já jsem hovnoval. Tady hovnoval. Počkej. Já mám si to uknědený. Chceš? No, díky. Ham, ham. Ne? Děkuju. A taky jsou... Malinu? Taky to něco máš, ne? Máme, máme. Já ti to. Pojď, pauče. Ne, ne, já ji nemusím. A vůj, on tady to baví to trhat, než jí. Chceš tuhle, Brianne? Co? Chceš tuhle? Kuka. Tamhle něco skákalo v trávě. Já jsem jednou už měl. Ty, a tenhle je malý, ale ten jako nejde do trávy. No to já taky ne. Víš co? Ne. Já bych tam klidně šel. Spásím svůj dluh. Jasně, klišťovou encefalitu okay. Si tam tě chytit. No. Kdy jsem dal tu malinu, ne? Můžu to já? No.